Vážení přátelé, vážení mládeži, další Stargate lore bude o historii dalšího z členů SG-1 a tím je Teal'c. Každopádně pokud se vám video bude líbit, nezapomeňte hodit like, odběr a zvonek, čímž podpoříte růst tohoto kanálu, anebo skrz Patreon a podpoříte tak nezávislou produkci tohoto kanálu, což povede ke zlepšení techniky pro tvorbu těchto videí a streamů. Vpravo nahoře budete mít kartu odkazující na celý Stargate lore playlist a nezapomeňte si přečíst připnutý komentář dole pod videem. Teal'c z Chulaku, někdy označovaný jako Šolva, neboli zrádce těmi, kteří spolupracují s Goa'uldy, je Jaffa z planety Chulak a který je členem vlajkového průzkumného týmu SG-1. Předtím sloužil Goa'uldům a jako první muž vládci soustavy jménem Apophis, o kterém se později dozvěděl, že není bůh. Během svého působení ve funkci prvního muže byl Teal'c nucen páchat mnoho ohavných činů ve jménu svého boha Apophise, i když se vždy snažil ovlivnit Apophisovo rozhodnutí. Narodil se na neznámé planetě pod nadvládou vládce soustavy Kronose kolem roku 1899, kde jeho otec sloužil jako Kronosův první muž. Poté, co Kronos nedokázal vyhrát předem ztracenou bitvu, zabil Ronaka tím, že uvnitř něj rozdrtil jeho symbionta, čímž smíchal krev symbionta s krví Ronaka, což způsobilo prodloužení jeho bolestivé smrti. Kronos také deportoval mladého Teal'ca a jeho matku na Chulak, kde následně vyrůstal. Teal'c, kterého pohltila myšlenka na pomstu a přísaha pomstit smrt svého otce, přísal, že se stane prvním mužem Apophise, přičemž Apophis byl nepřítelem Kronose. Teal'c byl nakonec vzat pod křídla Brejtaka, který byl v té době prvním mužem Apophise, a který jako první zasadil do Teal'covy mysli semínka pochybností o Goa'uldech. Poté, co se stal prvním mužem, se dvakrát úspěšně vzepřel Apophisovi a ušetřil dva Jaffy, Valara a Delnora, které měl nařízeno zabít, a lhal Apophisovi, že dokončil svou misi. Skutečnost, že si Apophis nebyl vědom jeho podvodu, byla konečným potvrzením, že není vševědoucí a není ani bůh. Krátce po vyhrané bitvě s Arkadovými silami někdo ve spánku zabil Teal'covu matku. Podle Brejtaka někdo uprostřed noci vklouzl do vesnice a podřízl jí hrdlo. O několik let později Arkad tvrdil, že je za tento čin zodpovědný, ale Teal'c věřil, že byl až příliš zbabělý na to, aby to provedl sám. Teal'c se později oženil s Drajak, se kterou měl později syna Rajaka. V průběhu roku 1997 byl Teal'c stále prvním mužem Apophise navzdory jeho touze osvobodit Jaffy od nadvlády Goa'uldů. Teal'c se připojil k Apophisovi při hledání nového hostitele pro jeho družku Amunet. Cestoval na Zemi a unesl seržantku Carol, stejně jako na Abydos, kde on a jeho další Jaffové unesli Skáru a Shari. Když sledoval rituál výběru Apophisovy družky, Teal'c musel skrývat své osobní znechucení z toho, že viděl seržantku umírat v rukou Apophise a poté, když si Amunet přivlastnila tělo Shari. Po chycení pozemského týmu SG-1 si Teal'c všiml jejich pokročilé technologie a uvědomil si, že musí pocházet ze světa, který byl pokročilejší a bez Goa'uldů. Upozornil na ně Brejtaka a vysvětlil mu své důvody, ale jeho mentor byl vůči lidem podezřívavý a pochyboval, že by mohli udělat cokoliv proti vládcům soustavy. Když bylo Teal'covi a dalším Jaffům nařízeno zabít SG-1 a všechny vězně, plukovník Jack O'Neill dokázal přesvědčit Teal'ca, že jeho úkol osvobodit Jaffy by mohl být možný s pomocí lidí, a tak přeběhl k nim a s jeho pomocí se dostali k vězné bráně. Pomohl jim bránit bránu před útokem Jaffů a následně zamířil s nima na Zemi. Přes obavy o jeho lojalitu dokázal O'Neill přesvědčit generálmajora George Hammonda, že je Teal'c na jejich straně. Po úspěšném zastavení Goa'uldem ovládaného Charlese Kowalského, ale za cenu zabití Kowalského, byl Teal'c nakonec přijat jako člen SGC, než byl trvale přidělen k vlajkovému týmu SGC, SG-1.
Když si uvědomil, že jeho syn Rajak podstoupí rituál přijetí Primty, Teal'c a SG-1 se vrátili na Chulak, aby zabránili obřadu, a kde se setkali s Brejtakem. Rajak však onemocněl a Teal'c byl nucen dát Rajakovi svého symbionta. Doktor Daniel Jackson a kapitán Samantha Carterová však dokázali získat dalšího symbionta, kterého dostal Teal'c. Rajak a jeho matka Drajak zůstali na Chulaku pod ochranou Brejtaka a on se vrátil na Zemi. Během návštěvy planety Kartágo byl Teal'c odsouzen k smrti, když Hanno, syn muže, kterého zabil při své poslední návštěvě planety, postavil Teal'ca před soud, ale poté, co Teal'c zachránil život Hannových lidí během útoku Jaffů, Hanno tvrdil, že se zmýlil. Uznal, že Teal'c už není tím Jaffou, který byl zodpovědný za smrt jeho otce. Když SG-1 úspěšně zmařila Apophisův pokus o invazi na Zemi, Apophis se rozhodl pomstit se tak, že Rajakovi vymyl mozek skrz látku zvanou Nishta. SG-1 a Brejtak dokázali proniknout na Chulak a zachránit Rajaka. Vrátili se na Zem a dokázali mu zabránit ve vypuštění smrtícího jedu do atmosféry. Ale zvrátit účinek vymytí mozku nebylo snadné. Teal'c byl nakonec nucen střelit Rajaka za kňaktelem a tak ho osvobodit. Drajak a Rajak byli poté odvezeni do Země světla na planetě PS-3797. Poté, co Apophis požádal o azyl na Zemi, se Teal'c radoval z pádu svého bývalého boha a slíbil, že se ten den stane na Chulaku svátkem. Když byla SG-1 unesena Hathor, Teal'c odešel na Chulak, aby dal dohromady armádu s cílem je osvobodit. Pronesl motivační řeč k Jaffům a vyzval je, aby se vzbouřili. Připojilo se k němu jen pár z nich, ale s pomocí generála Hemonda dokázal prolétnout letounem skrz hvězdnou bránu a zachránit SG-1. Když Kronos, Nirti a Yu přišli jednat s Asgardy o zařazení Země do smlouvy o chráněných planetách, Nirti použila maskovací zařízení Goa'uldu, aby zaútočila na něj a na Kronose, aby byl obviněn ze zločinu, ale Teal'c byl zproštěn obvinění a rychle se zotavil ze zranění. Během záchranné mise na Abydosu byl Teal'c nucen zabít Shari, manželku doktora Daniela Jacksona, protože amulet, Goa'uld, který ji ovládal, zabíjela Daniela pomocí Karakeše. Daniel mu rychle odpustil, protože s ním Shari komunikovala prostřednictvím Karakeše. Během cesty na planetu, kde se odehrávala občanská válka mezi Bedrosiány, kteří věřili, že se vyvinuli na oné planetě, a Optrikány, kteří věřili, že přišli z jiné planety, byl zbytek SG-1 zajat Bedrosiány a Teal'c byl těžce zraněn, když ho v boji zasáhla nepřítelova zbraň a následkem toho dočasně oslepl. Naštěstí Teal'covi pomohl Niam, bedrosiánský archeolog, který objevil hvězdnou bránu. Niam uznal, že i když byl Teal'c důkazem toho, že jeho víra byla mylná, jako vědec byl stejně nadšený z toho, že on sám se mýlil. Niam dokázal pomocí zařízení urychlit regeneraci Teal'cových očí až do bodu, kdy dokázal zachránit své přátele. Ačkoliv Niam byl poté nucen vrátit se s SG-1 na Zemi, po takové otevřené zradě, věřil, že se jednoho dne bude moci vrátit a podělit se o své nové znalosti. Shanak, kněžka a přítelkyně Teal'ca, přišla na Zemi s tvrzením, že přesvědčila svého symbionta, Tanise, aby se připojil k Tokrům. Teal'c jí však nevěřil. Po následné komunikaci se svým symbiontem skrz skelnou Rým tomuto tvrzení uvěřil a vzal jí proto k Tokrům. Teal'c však byl nucen ovládat své emoce v Tanisově přítomnosti poté, co zavraždil Shanak. Tanis nebyl nikdy obviněn, ale Tokrové mu poskytovali falešné informace, které následně sděloval Apophisovi. Teal'ca zajal Jaffa sloužící Her-Urovi, který ho plánoval předat Apophisovi jako dar. Teal'c však přesvědčil Jaffu Raknora, aby zradil své pány tím, že odolal mučení. Oba uprchli z Her-Urova Hataku v letounech.
Teal'c se nakonec pomstil Kronosovi, když jeho robotický duplikát dokázal zabít vládce soustavy, což také Taurium umožnilo získat jeho osobní hatak. Teal'cova příležitost pomstit se Tannisovi přišla o několik měsíců později, když se SG-1 vydala na misi zničit slunce u planety Voraš. Bohužel Teal'cova touha po pomstě převažovala nad vším, dokonce zatemňovala i jeho vlastní úsudek, což nakonec stálo Teal'ca život. Pronásledoval Tannise, který později zajal Teal'ca a předal ho jako dar Apophysovi. Toho Apophis využil ve svůj prospěch. Přivedl Teal'ca zpět k životu v sarkofágu a zároveň vymyl Teal'covi mozek, aby uvěřil, že je stále prvním mužem Apophise a že v posledních 4 letech v zásadě působil jako dvojitý agent. To účinně obrátilo Teal'ca proti jeho přátelům a Teal'c si tím zachoval silnou a nehynoucí lojalitu vůči Apophysovi. I když byl Apophis zabit, Teal'c stále odmítal věřit pravdě. Bray tak byl přiveden do SGC a byl nucen provést obřad Malšaran na Teal'covi, kterému se podařilo prozřít tím, že s pomocí Braytaka a ostatních si vybavil události, které vedly k tomu, že uznal, že Apophis není bůh. Poté bylo Teal'covi uděleno povolení vrátit se k SG-1. Během jedné mise byl Teal'c schopen zabít Tannise tím, že zničil jeho Alkeš dělem, ale loď následně narazila do stále aktivní hvězdné brány právě ve chvíli, kdy přes ní Teal'c prošel, což mělo za následek zavření červí díry, než mohl Teal'c vyjít z druhého konce. Jeho vzorec byl uvězněný ve vyrovnávací paměti hvězdné brány a to přinutilo velení SGC pokusit se vymyslet způsob, jak bezpečně extrahovat Teal'ca bez vytočení další červí díry, která by jeho vzor vymazala z paměti brány. Navzdory překážkám a tvrzením doktora Rodneyho McKaye, že Teal'covi už nelze pomoci, SG-1 dokázala zachránit Teal'ca pomocí ovládacího panelu DHD od Rusů a rady od Goa'ulda ovládající tělo Adriana Conrada. Javští rebelové získali nového vůdce v podobě Ktana, který na Teal'ca dost zapůsobil stejně jako na jeho kolegy Jaffy, i když uznal obavy O'Neilla, co se týče Ktanovy taktiky, jako je sebevražedné bombardování. Poté, co Ktano poslal Teal'ca, aby se pokusil zavraždit Lorda Yu ušetřil Teal'cův život a nechal ho jít a odhalil mu, že Ktano byl ve skutečnosti menší vládce soustavy jménem Imhotep, což Teal'covi umožnilo odhalit Ktanovu pravou identitu poté, co ho porazil v Jomaseku. Když Daniel zemřel a postoupil na vyšší úroveň bytí, Teal'c se stáhl do sebe, aby zvládl svůj smutek a poznamenal, že ztratil skvělého přítele a stejně tak i jednoho z největších bojovníků proti Goa'uldům. Na rozdíl od plukovníka O'Neilla a majora Cartové nechoval Teal'c žádnou zášť vůči Jonasi Quinnovi a jeho touhu přidat se k SG-1 bral vážně. Když se dozvěděl, že Drajak zemřela a Rajak choval nenávist ke svému otci, ocitl se v obtížné emocionální situaci. Když se dozvěděl, že Anubis útočí na Zemi, Teal'c, Braytak a Rajak se vydali na misi zničit Anubisovu zbraň. To se jim podařilo a Teal'c s Rajakem se díky tomu usmířili. Když se konalo setkání vůdců Javské rebelie, Goa'uldé zaútočili na ně a odstranili jim symbionty. Teal'c a Braytak sdíleli symbionta, což způsobilo, že Teal'c měl halucinace. Během té doby na něj dohlížel Daniel Jackson. Když je SG-1 našla, symbiont už byl příliš slabý na to, aby je zachránil, takže Teal'c a Braytak přešli na Tretonin. Poté, co byl Teal'c zraněn, začal pochybovat o své zdatnosti válečníka bez svého symbionta. Daniel Jackson, který se vrátil mezi živé, pomohl Teal'covi překonat své obavy. Během meditace se Danielovi vynořila z podvědomí vzpomínka, kdy Rajak a Braytak otročili na planetě Erebus. Záchranná mise byla úspěšná a Teal'c znovu nabyl sebevědomí. Později narazila SG-1 na odpor Haktilu. Teal'c pomohl přesvědčit Ishtu, jejich vůdkyni, aby místo krádeže symbiontů brali Tretonin a díky tomu si vytvořili vzájemnou náklonnost.
Když se brigádní generál O'Neill stal velitelem SGC, umožnil Teal'covi volný pohyb mimo základnu. Teal'cův kodex cti ho však přinutil zasáhnout do různých sporů. Zblížil se se svou sousedkou Kristou a za vraždu jejího přítele Daga byl křivě obviněn skupinou Trust. Teal'c byl ale osvobozen díky úsilí plukovníka Samanthy Carterové. Teal'c byl uvězněn uvnitř modulu virtuální reality určený pro trénink SG týmu, který se od něj učil. Daniel vstoupil do simulace, aby ho zachránil. Systém byl přeprogramován tak, aby Daniel zažil 2vteřinovou předtuchu před jakýmkoliv nebezpečím v systému, aby mohl pomoci Teal'covi předvídat potenciální hrozby a porazit hru. Rajak se setkal s Karin, učednicí Ishty, do které se zamiloval. Požádal jí, aby si ho vzala. Teal'c se stavěl proti svazu, protože se bál, že Rajak si brzy bude muset vybrat mezi rodinou a svobodou, jako kdysi on. Poté, co pomohl silám Ishty zabít vládce soustavy Molocha, Teal'c nakonec přijal Karin a schválil spojení. Když replikátoři napadli Mléčnou dráhu, dostali se do konfliktu s Bálem a zároveň zničili většinu vládců soustavy. Mnoho rebelských Jaffů přeběhlo zpět ke Goa'uldům. Ve snaze to zastavit, Teal'c navrhl, aby se zmocnili Dakary a oslabili tak moc Goa'uldů. Plán fungoval a s použitím zbraně na Dakaře zničili replikátory a způsobili pád Goa'uldské říše. Teal'c je stále součástí SG-1, i když neoficiálně, kterou se snaží dát opět dohromady plukovník Cameron Mitchell. Rebelští Jaffové se úspěšně odpojili od Goa'uldů a nyní budují vlastní společnost. Teal'c však není nadšený z toho, jak se věci vyvíjejí, protože Velká Jaffská rada je založená na vojenském úsilí a ne na cti a bezúhonnosti. Eskalace nastala, když Gerak, vůdce rady, konvertoval k Orájům a stal se převorem. Teal'c dokázal přesvědčit Geraka, aby opustil Oráje a pomohl Tauri. Teal'c dokázal přesvědčit Luciánskou alianci, aby pomohla zastavit Oráje ve výstavbě superbrány a zabránit tak příletu orájských lodí do galaxie. Plán se však nezdařil a Teal'c byl mučen Netanem. Odyssea však dokázala Teal'ca zachránit. Po začátku orájské křížové výpravy převzali Orájové kontrolu nad Jaffskými světy, zahrnující Teal'cův domovský svět Chulak nebo Dakaru. Pokusil se pomoct reformovat vládu svobodného jaffského národa na Dar Eškalonu, kde se osada stala obětí řady bombových výbuchů, za kterými stála frakce Jaffů, kteří přijali učení Oráj. Teal'c se vydal na cestu pomsty, zabitím Arkada. Věřil, že je odpovědný za útoky, ačkoliv Bray tak poznamenal, že Arkad také hrál roli ve smrti Teal'covy matky. Během brutálního boje se Teal'covi podařilo zatlačit meč přes Arkadovo rameno směrem do vaku symbionta a zabít ho tak. Spolu s SG-1 uvízl na Odyssee v dilatačním poli po dobu 50 let, ale vrátil se zpět do okamžiku, kdy se Odysseu chystali zničit Orájové. Poskytl Carterové krystal obsahující program, který za tu dobu vyvinula, aby vypnuli jádro asgardského počítače a zabránili Orájům je sledovat. Teal'c se dobrovolně přihlásil k této misi, protože zatímco celý tým zestárl o 50 let během svého uvěznění na palubě Odyssey, na Jaffu jeho úrovně měl proces stárnutí mnohem menší vliv než na ostatní členy týmu. Jediným viditelným znakem jeho věku je pruh šedých vlasů na pravé straně hlavy, ačkoliv jeho schopnosti a postava zůstaly pravděpodobně nedotčeny. Nějaký čas potom začal Daniel mít vize toho, co vypadalo jako Merlin, i když se později ukázalo, že je to Morgan Le Fay, která ho upozornila na existenci Archy pravdy. Zařízení, které by po aktivaci umožnilo každému, kdo by se podíval do toho, pochopit, že Orájové nebyli bohové. Vedení jeho vizemi a s pomocí Tomina dokázali Daniel, Valamal Doran a Teal'c objevit Archu, přestože byli následně zajati a odvezeni do města Celestis, kde se dozvěděli, že nyní povznesená Adria
byla jediným existujícím Orájem. Po aktivaci archy Daniel a Teal'c zařídili, aby se kněz na ní podíval, a jeho nově objevená nedůvěra v Oráje byla následně přenesena na každého dalšího převora v galaxii kvůli spojení mezi nimi a jejich holy. Když byla Adria nyní oslabená, Morgan na ní zaútočila. Obě se věnovaly nekonečné bitvě podobné jako Oma Desala proti Anubisovi. Později se rozloučil s plukovníkem Carterovou a popřál jí hodně štěstí v její nové pozici velitelky Atlantidy a poznamenal, že ani divoký kůň by mu nezabránil v návštěvě. Plukovník Carterová ho požádal, aby přijel na Atlantidu, aby Ronona Dex se naučil, jak jednat s mezinárodní komisí. Při jeho návštěvě se zapojili do sparingu, kde bylo prokázáno, že jsou si rovni, což je další ukázka Teal'covy neuvěřitelné síly, hbitosti, odolnosti a vojenských schopností. I když je mu více než 160 let, 112 pokud nepočítáme 50 let v časovém dilatačním poli, což je nad vrcholným věkem Jaffy, Ronon, který byl na vrcholu, nenašel výhodu při boji se zbraní nebo v pěstním souboji, což ho zřejmě frustrovalo, protože nikdy předtím nepotkal někoho tak tvrdého jako je Teal'c. Spojili se, aby zabránili Wraithům převzít kontrolu nad vesmírnou stanicí Midway a dostat se tak na Zem. Také se na něm krmil Wraith, ačkoliv ho Ronon dokázal zabít dříve, než to způsobilo znatelné stárnutí. Měl také zájem o Rononovu zbraň, částicový magnum, a zeptal se, kde by ho mohl získat. Ti dva, i když zpočátku spolu nevycházeli, se spojili v boji proti Wraithům a stali se přáteli, což vedlo k tomu, že Ronon nakonec přijal Teal'covu pomoc týkající se IOA. Po zbytek roku se snažil spolu s SG-1 dopadnout Bála, zatímco plukovník Samantha Carterová vedla expedici Atlantis. Poté, co dopadli posledního klona Bála, se Teal'c zúčastnil obřadu extrakce na dovovské planetě Tokru spolu s generálmajorem Jackem O'Neillem a zbytkem SG-1. Obřad pokračoval a poslední klon Bála byl zabit. Vala Mal Doran zůstala na místě, aby pomohla hostiteli Bála, Azirovi, zvládnout stav po extrakci, protože sama věděla, co prožívala jakožto bývalá hostitelka. Po zjištění, že Atlantis pod útokem královny, cestuje SG-1 do města, aby pomohla v bitvě. Teal'c se během bitvy připojil k Mitchellovi jako pilot F-302 z lodě George Hammond, a kterou naštěstí přežili. Tak lidi, tohle byla celá historie Teal'ca, i když by se dalo říct, že se jedná i o jeho celý příběh. Pokud jste našli nějaké chyby nebo nesrovnalosti, vůbec se nebojte psát dolů do komentářů. Jinak zeď slávy patronů na Patreonu, kteří svými příspěvky podporují chod tohle kanálu, jeho budoucnost a také nezávislost, co se týče produkce, protože díky novým pravidlům už tento kanál skoro nic nevydělává, takže výdělky z této produkce přicházejí z Patreonu, takže díky všem našim patronům za tu podporu. Pokud byste chtěli podpořit tu produkci tímhletím způsobem, tak dole v popisku máte odkaz na Patreon a zde naleznete veškeré informace a veškeré benefity, jako například, že video vidíte o několik hodin nebo o několik dní dřív než ostatní, anebo že dostanete VIP označek v chatu na streamech a mnoho dalšího. Jinak dole v popisku videa máte také i odkazy na mé sociální sítě, na můj Steam, na můj PlayStation účet a také nově na můj Discord. A jinak pokud se vám toto video líbilo, dejte like, odběr, zvonek, sdílení a pokud ne, tak dejte dislike. Je to vaše volba, nic vás to nestojí, je to zadarmo a hodně tím podpoříte růst tohohle kanálu. Toť vše z mé strany, děkuji za vaši pozornost, uvidíme se u dalších lore videí nebo u nějakého livestreamu a do té doby dělejte to, co vás baví, bez ohledu na to, co vám kdo říká. Mějte se.